Ahoj světe, vítám vás opět kanál Honzas Collection a v dnešním videu se konečně podíváme na další čísla kultovních nákladňáků minulé éry, což jsou modely v měřítku 1 k 43 od společnosti Diagostýny a máme tady tentokrát číslo 6, respektive číslo 5 a to je Škoda Lias 706 RTH, a potom číslo 8, respektive číslo 6, a to je ZIL 157 D470. Možná jsem vás teďka trošičku zmátl těmi čísly, protože vy určitě vidíte tady před sebou teďka, že tam je napsaná 6 a 8, tak co vám to tady vykládám. Jenže já vám to všechno vysvětlím a bude to tentokrát trošku nadíl. My se tady tentokrát, vracíme k mému e, obrovskému překvapení, e, protože e, série z nákladáky se, e, aniž bych to byl býval, kdy čekal, stala e, asi vůbec nejoblíbenější sérií videí na mém kanále Honza's Collection. A pokud jste tady dlouho nebyli, a to je dost možné, protože přes tři měsíce jsme tady nové nákladáky neměli, tak určitě dejte nejprve odběr a pak se podívejte na ty tuny obsahu, které jsem tu pro vás mezi tím natočil. Určitě si vyberete. A najdete tam mimo jiné i speciální model nákladáku ve videospeciálu nazvaném Exkluzivně z Polska. Vypadá v zásadě nějak takhle. Takže určitě se podívejte, třeba a právě tento nákladák dostaneme tady v Česku taky. A taky vám to nikdo jiný na českém internetu neukáže, takže určitě si to video u mě můžete vyhledat. Jinak tento začátek tohoto videa bude teď trošku podcast, takže se nebude tolik na co dívat, ale je to potřeba a vím, že na to spoustu diváků čeká, takže se do toho pojďme pustit. Uh, já bych úvodem, než se pustím do té velké kritiky, která nás tady dneska čeká, uh, tak bych úvodem rád řekl, že mám rád společnost De Agostiny a mám ji rád opravdu hodně. Uh, za posledních x let jsem u nich nechal bezmála, nebo doslova, spíše bych měl říct si, desetitisíce korun a odebírám skoro všechno, co dělají, a uh, proto je pro mě jako osobně docela složité se do té kritiky tady pouštět, ale eh, opravdu je to třeba. Abych tu kritiku tedy trošku vyvážil, tak jsem se rozhodl, že udělám takovou malou odbočku na úvod a rád bych pochválil eh, tady tenhle ten super batoh, který jsem dneska dostal zároveň i s těmi nákladňáky, protože já odebírám i kolekci kouzelných audiopohádek od Disneyho a tenhle ten kufr, který tam byl jako jeden z bonusů k tomu předplatnému, je fakt skvělý. A já jsem tady v minulosti už několikrát říkal, že ty bonusy k tomu předplatnému častokrát nejsou úplně jako nic moc, ale tohle to je příjemná výjimka, je to e, poměrně kvalitní batoh, jako z dobrého materiálu, e, vejde se tam prostě nějakých devět těch figurek a e, k tomu ještě i nějaké knížky, byť bych teda čekal, že tam třeba na ty knížky ještě Udělají i nějaký speciální prostor, protože by se jich tam mělo vlést poměrně hodně. To se tady bohužel nestalo, ale je to bytelné, je to vizuálně hezké a je to určitě kvalitnější, než jsem původně čekal. Takže si myslím, že je fér to tady zmínit. Byť je to trošku teďka mimo téma a. Zkrátka ta, ta kolekce těch audio pohádek je vynikající sada a určitě bych to doporučil. Teď se ale tedy nelze vyhnout z té kritice. A já nechci být úplně přehnaně teatrální, ale to, co tady s těmi kultovními nákladáky De Agostini předvádí, tak nelze nazvat jinak, než že je to opravdu jako strašný bordel. Je to největší uh, jako zmatek a fiasko, které za ty roky pamatuju... A hlava mi nebere, jak mohli za těch pár měsíců pokazit tolik věcí. My dosud vlastně nevíme například, kam se podělá ta kolekce modelů motorky od Valentina Rosiho v 1,4. A to je první zádrhel, jo? to je zase jiná kolekce a tam to zkrátka zmizelo z těch stránek De Agostini. A... Je to vlastně něco, co postupně, řekněme, i vedlo k tomu, co nakonec ovlivnilo tady ty nákladňáky. Mě by totiž hodně zajímalo, jak moc s tímhle vším zamíchal bankrot Iglomosu, to znamená přímé konkurence De Agostini, protože ta provázanost určitě tá tam uh, byla a jelikož žádná z těch stran nekomentuje a nevysvětluje ty věci na veřejnost dostatečně, uh, tak uh, to je právě možná to vůbec nejhorší, čeho se dopustili. Protože nějaký ten jako customer service a, a to PR oddělení, to, co předvádí, tak to je jako totální fiasko. Je tady milion změn, nikdo nic neví, můžeme se pouze domýšlet, jako toho, co nás jako čeká a nemine. A tato kolekce je totálně nepřipravená. My jsme čekali přibližně tři měsíce mezi tou druhou a třetí zásilkou pro předplatitele, a mezi tím došlo k. Tak obrovským zmatkům a velké ztrátě důvěry mezi všemi, kdo se na tu kolekci těšili, že to je opravdu skoro až skandální. Bylo toho opravdu až příliš, a než si tady ty modely rozbalíme, tak se musíme tomu informačnímu zmatku alespoň trochu povinovat, protože i od toho tady ty videa jsou. Co se tedy stalo mezi tím? Já jsem se pokusil to tady uh, sepsat do několika bodů, uh, a je tady řada failů, na které se musíme poukázat, a je dost možné, že jsem ani nevzpomněl nebo nevzpomenu úplně všechny, uh, protože toho bylo opravdu hodně. Ale pojďme postupně. Fail první, uh, ta trofka, uh, která byla pro předplatitele A tady tahleta, kterou jsme si tady ukazovali v jednom z těch předchozích videí, tak ta byla méně kvalitní než ta, která nakonec dorazila do trafik. Byly tam vizuální odlišnosti, byly tam například jiné světla, ta Tatrovka v trafikách měla více kovových částí, zatímco my předplatitelé, které si jako firma vždycky musíte předcházet, tak jsme měli spíše v uvozovkách spíše plastáky, s nimiž musíte zacházet opatrně a tohle to nebyl dobrý začátek. Jo? A to bylo teprve vlastně třetí číslo potom tady byl fail druhý, kdy ta samá Tatra, kterou jsem vám tady teďka ukazoval, tady ta, tahleta, tak ta tentokrát pro nás v nezvyklém měřítku 1 12 začala vycházet v trafikách jako test. Vyšly, pokud je mi známo, čtyři čísla a potom byl konec. Lidi byli zmatení, já sám jsem dostával zprávy, ať to lidem vysvětlím, co se vlastně stalo. Byl to tedy opravdu jen test zájmu. Nevíme zatím, zda ta trofka bude vycházet a zda ji někdy uvidíme kompletní. Proč to byl fail? Protože to načasování bylo velmi nešťastné. Lidi nevěděli, co přesně mají schánět a kupovat, protože to začalo vycházet přibližně v podobné době, kdy se v trafikách objevil i tady tenhle ten menší model, který jsem vám právě ukázal. Takže nikdo vlastně přesně nevěděl, co má schánět. A byly z toho další zmatky, i trafikantky v tom měli nepořádek, takže e, tady se to jako vážně nepovedlo. E, za mě, mně se ty první čísla nepodařili sehnat, takže videa alespoň prozatím na toto téma nebudou. Počkáme si, co přinese budoucnost. E, řada lidí tedy teď spekuluje, co nás čeká za kolekce dál. Odhalení se nám určitě blíží. Řada těch kolekcí teď skončila nebo brzy skončí a budou další. Uh, moje zkušenost letitého sběratele uh, De Agostini a dalších uh, podobných společností velí, že nové velké modely či uh, různé malé kolekce uh, se spouští většinou v září nebo kolem března. Počkejme si tedy pár týdnů a brzy budeme chytřejší. Uh, do komentářů mi určitě napište, co byste si přáli. Uh, já mám několik typů, za mě tedy určitě vede DeLorean uh, z návratu do budoucnosti, uh, taky kit uh, z Night Rider, jehož první číslo na mém kanále taky najdete, sestavené, takže se můžete na to podívat, co všechno ten kit obsahuje, a můžete vidět i tu stavbu toho prvního čísla. Dále by se mi hodně líbila rukavice Nekonečna od Stanose, líbily by se mi formulové modely, ať už v jakékoliv velikosti, líbil by se mi nějaký velký model rally auta v 1,8, v podstatě od čehokoliv bylo by fajn, kdyby tady pokračovalo Ferrari a Ferrari, od kterého jsme tady měli taky první testovací čísla před nějakou dobou. Stejně tak bych byl rád třeba i za tu modernější verzi Optima Prima z Transformers nebo třeba Batmana, který má zhruba nějakých 60 cm, co jsem tak viděl a vychází to teďka tuším ve Francii. Takže Tady určitě se můžete vyjádřit v komentářích, co byste preferovali vy. Jsem sám zvědav na vaše zájmy a názory a určitě pokud na toto video kouká někdo z Deagostýny a já si myslím, že kouká, tak jim to může taky pomoct v tom, co by jsme tady třeba mohli časem od nich vidět. Pojďme dál. Fail třetí to bylo prohazování modelů na webových stránkách. To znamená, to, co jsme si ukazovali v tom prvním videu k těmto nákladákům, už neplatí. Teď by to pořadí mělo vypadat dost jinak. Tak, když se na to podíváme, tak můžete vidět, že jednak je teď těch modelů, které tady nás mají čekat daleko méně, než jich tady bylo původně, a taky jsou v různém pořadí. Můžete vidět, že tentokrát tady ta návaznost je taková, jaká je teďka pro ty předplatitele. Lidé kupující v trafikách ty modely měly úplně jiné, ještě se k tomu dostaneme. Pokud bychom měli vycházet z této webové stránky, tak v tuto chvíli platí, že příště bychom se měli mít možnost těšit tady na tuhletu Tatru 111 D030 z roku 1958, ale jestli to tak opravdu bude, no nabízelo by se to, ale tentokrát si myslím, že vám to opravdu nikdo s jistotou neřekne a ani já bych se nepouštěl tady do těchto odvážných odhadů. Takže Uvidíme, co bude dál. Každopádně je jasné, že ty modely tady zase došly k nějakému zpřeházení. Pokud vás zajímá, co přesně se změnilo a jak, není nic jednoduššího, než se podívat na to první video k těmto nákladákům a tam to máte hezky ukázané. Fail čtvrtý. Kolekce začala vycházet v trafikách a trafikoví kupující začaly být napřed před, předplatiteli. To určitě není správně, protože ten, kdo vám posílá peníze předem, tak musí dostávat lepší servis, protože vám dává jak tu důvěru, tak ty peníze. A já sám v roli prémiového předplatitele jsem koukal závistivě na kolegy sběratele, jak slaví s modely v trafikách, a jen jsem doufal, že De zůstane poctivé a časem i mě, jakožto prémiovému předplatiteli, zbývající modely dodá. Ale dodá? No, nezbývá než doufat a věřit tomuto papíru, který s tou, e, touto zásilkou tentokrát dorazil. A m, jako kdy se tak stane, ale to teďka vám nikdo neřekne. Takže m, nezbývá nám než doufat, že tento slip De Agostini dodrží a uvidíme, jak to bude dál. Ale je tady ještě jedna zajímavost z toho webu. Když se totiž podíváte na tom webu úplně dolů, tak vidíte, že je tady pouze jedno číslo ukázané, a to je právě ta škoda LIAS, kterou si tady dneska ukážeme. Dokonce tu nejsou ani ty předchozí modely sepsané, ať už ty, které, které dostali předplatitelé, tak ty, které byly dostupné v trafikách. To znamená, Zase je v tom totální zmatek. Tohle to nám neříká nic jiného, než že i samo De Agostini v tuto chvíli vlastně vůbec netuší, co bude dál a my tím pádem můžeme se jenom domýšlet, jaká bude asi budoucnost téhleté kolekce. To by v podstatě mohlo být i řekněme nějaký pátý fail, jo? protože opravdu předplatitelé dostali ve třetí zásilce úplně jiné modely, než měli a nikdo tím pádem fakt jako nedokáže říct teďka, co bude dál. Neví to ani předplatitelé, neví to ani lidé, kteří nakupují v trafice. Fail 6. I tyto modely, na které teďka koukáte, mají nějaké chyby. A už jsem sám viděl i fotky třeba právě té liasky, u které chybí druhá řada zadních kol a to skutečně po takovém čekání opravdu mnoho důvěry zpět nevrátí. Jsem velmi zvědavý, jak jsou na tom teďka konkrétně ty mé modely, které si tady rozbalíme a brzy se k ním dostaneme a uvidíme, jestli jsem tentokrát patřil mezi řekněme tu šťastnou většinu a nebo jestli třeba bude potřeba nějaká reklamace. No, a e, závěrečný fail, a, a tedy ten největší, e, tady se vracím zpátky na začátek. My jsme tady měli tři měsíce e, obrovský výpadek, a já jsem určitě během toho všeho povídání tady teďka sám zapomněl na nějaký z dalších failů, které se třeba ještě mezi tím jako odehrály, protože ono toho bylo tolik, e, těch zmatků a těch nejistých informací, že. E, i já sám jsem si musel tentokrát výjimečně sepsat tady nějaký scénář se základními body, protože bych určitě uh, na něco ještě zapomněl. A dokonce bych se i vsadil, že, že určitě jsem ještě na, na něco pozapomněl. No a uh, je potřeba samozřejmě si uh, říct, že. Uh, jsou tady modely, které teďka teda už mají ti lidé v trafice a které my jsme zatím jakožto předplatitelé ještě neviděli. A už jsem to tady zmínil vícekrát, tak pojďme tedy pro úplnost si to ještě takhle tak jakoby finálně zhrnout. To, na co tedy tentokrát předplatitelé čekají, je jednak tahle ta tatrovka, kterou jsem vám ukazoval před chvílí, a zároveň je to i tady tenhle ten ZIL 130, který tentokrát už v trafikách vyšel. Je to fotka, kterou jsem si vypůjčil na Facebooku od Matěje Skýby a doufám, že mu to nebude vadit. Snad se na mě za to nebude zlobit, ale je to asi nejlepší fotka, kterou jsem byl schopný tady sehnat, takže snad mi to nebude mít za zlé. Tím tomu tedy zpětně děkuji. A tenhle ten model si tedy ukážeme snad někdy příště abychom si to úvodní povídání nějak shrnuli. Launch této kolekce se stal absolutním fiaskem. Bylo to nepřipravené, bylo to amatérské a deagosty si tou minimální komunikací naprosto zaslouženě podkopali důvěru fanoušků a to i včetně mě. A to já jsem se jich vždycky zastával, což můžete dohledat jak v mých videích na tomto kanále, tak i na Facebooku, kde jsem častokrát jako stál spíše na jejich straně a vysvětloval jsem, že ty naštvané komentáře některých lidí jsou zbytečně přehnané. Ale tady je to naprosto oprávněné. Jejich historicky největší fail, to znamená nedodání dílu ke Škodovce 100 v 1 :8, já jsem nezažil. Už jsem to tady říkal v těch starších videích, já jsem naskočil až u Dodge zrychle a zběsile, ale toto tedy je zatím nejhorší start kolekce, jaký kdy udělali. A na druhou stranu na jejich obranu, protože je i tak přesto všechno mám dál rád, tak dodám, že všechny ostatní kolekce z minulosti i současnosti zvládají bez větších problémů a tak si tam ten hejt jako úplně nezaslouží. Nicméně v případě těchto konkrétních nákladáků, respektive jejich startu, je ta kritika rozhodně na místě. A stejně jako ve svých hudebních recenzích zastávám pravidlo, že můžu být fanoušek až za hrob, ale musím být spravedlivý, a tak platí padni komu padni. To je za mě zásadní a pokud sledujete mé texty a nebo videa, tak už jste si toho asi všimli. Aspoň doufám. Nezbývá teďka, než doufat, že od teď už budou sekat latinu a z těch chyb se poučí. Mají nová data o prodejích i o počtech předplatitelů, mohou podle toho zařídit, aby měli dostatek modelů na skladě a byť to přeházené pořadí štve každého, tak za sebe hlavně doufám, že se nebude opakovat, že kvalita nebo vzhled těch modelů v trafikách a v balíčkách pro předplatitele se bude měnit nebo nějak lišit. S tím bych tady udělal tlustou čáru a pojďme se tady podívat už konečně na tu třetí zásilku. Nejprve si všimněme změny na té faktuře, protože za těch. 798 korun, což je cena, která nás tentokrát tady stála, tak tady možná jsem si toho nikdy dřív nevšiml a budu teďka za hlupáka, ale mám pocit, že to tady skutečně nikdy dřív nebylo. Tak přibyla tady sekce nejčastější dotazy, která v podstatě radí lidem, jak mají postupovat v případě, že by jim třeba chyběly nějaké díly nebo kdyby to zboží bylo poškozené, nebo pokud potřebují aktualizovat svou doručovací adresu, jsou to takové ty opravdu jako nejčastější věci, které ten odběratel může řešit. A za mě je určitě dobře, že to tady přidali, protože bohužel platí, že pro řadu těch zákazníků je to bohužel potřeba napsat trochu blbůzdorně. vzdorně. E za mě od De Agostini je tohle určitě nějaký progres, je to dobrá zpráva jak pro jejich reklamační oddělení a customer service, tak ale i pro nás, protože díky tomu ty sociální sítě potom nebudou tak zaplavelené spamem tak jako dřív. Takže za to určitě jako palec nahoru, byť je to naprostá jako drobnost. A Líbí se mi samozřejmě i ta zpráva, kterou jsem tady už zmiňoval, že tedy všechny modely nakonec dostaneme. Je to určitě milé gesto, nicméně počkejme si na tu realitu. Zatím v této zásilce tedy nemáme žádný pořadač, už by se to docela hodilo, nicméně bude až v páté zásilce, takže až v tom popříštím videu se na něj podíváme, jak bude zpracovaný. Jsem na to sám dost zvědav. A Teď tedy e, ty modely, a já doufám, že už snad konečně můžeme začít trochu chválit, protože všechno to špatné a negativní totiž začne zapadávat prachem e, ve chvíli, když se na ty auta koukneme. E, na první dobrou samozřejmě je potřeba říct, že e, jak sami vidíte, tak. Ony jsou opět oranžové, to znamená, že my předplatitelé z těch šesti aut eh, už máme dvě modré a čtyři oranžové, což je trošku zvláštní. Nebylo by na škodu, kdyby to eh, trošičku zase eh, promíchali, ať ta sbírka je taková jako zajímavější. Eh, no ale než si je rozbalíme, tak se samozřejmě musíme podívat ještě na ty časopisy. Tak a když se na to podíváme, tak samozřejmě nelze než začít tím, že tahle ta Škoda 706 RTH je, nebal bych se to říct, jedním z těch úplně nejvíc populárních nákladáků, které v téhle kolekci dostaneme pokud mezi sběrateli je ještě někdo, komu ve sbírce chybí, anebo naopak někdo, kdo začíná s tou sbírkou, tak zcela určitě tenhle ten model bude chtít, protože to je auto, které si, troufnu si říct, pamatuje snad úplně každý. Do dneška ho na silnicích můžeme výdat a to je to přitom vůz, který původně vznikl už, a teď se podržte, v roce 1958. Jo, to je úplně neuvěřitelné, že to pořád takhle uh, funguje vlastně i po těch letech. Na druhou stranu, když nad tím teď tak přemýšlím, tak jako pojďme si říct, že i ty um, vozy, které můžeme vidět na našich kolejích, uh, ty vagony, tak uh, ty na tom nejsou o moc lépe a, a taky v nich stále jezdíme. No, ale uh, to sem tak úplně nepatří. Uh, co se týče tedy toho časopisu a jeho obsahu, tak... Uh, Opět ten úvod je prostě naprosto neuvěřitelný a já si myslím, že se tomu zkrátka musí zasmát úplně každý, kdo se do toho pustí, protože tady teda opravdu jako někdo si pustil jako fantazii na špacír a já vám musím přečíst aspoň kousek, protože to je úplně neskutečný. Slunce už vyšlo nad město, ale jeho obyvatelé se ještě neprobudili. Ani obloha bez mráčku a jasný den nebyli z toho vylákat rozespalé lidi na ulici na cestu do práce. Po široké asfaltové vozovce už dlouho neprojelo žádné auto. V tuto hodinu se lidé převraceli na druhý bok, přetahovali si peřiny přes hlavu a rozmrzele mumlali. Ještě pět minut. Už za hodinu se však ulice zaplní auty a autobusy praskajícími ve švech pod tíhou cestujících, kteří zamíří do kanceláří, obchodů a továren, aby zahájili další den. V tak brzkou hodinu je možné zahlednout policejní auta hlídkující ve městě, popelářské vozy, které budí rozespale obyvatele boucháním vyprazněvaných popelnic a z pravidla také oranžové kropící vozy šinoucí se ulicemi, které skrápějí vějířem vody před sebou. Smývají prach a nečistoty, jež přes noc spadly na prv povrchy silnic, aby je kola osobních a nákladních automobilů či autobusů nerozvířila a aby se neusazovaly na oblečení tvářících se obyvatel, pardon, tvářích obyvatel a karosérých automobilů. Slunce zářilo nad jednou z dopravních tepen hlavního města. Jeho paprsky se odrážely od asfaltu tak, že ti, kteří se na něj dívali z určitého úhlu, viděli místo černé barvy oslnivou záři. Umocňovaly i lesklé linie tramvajových kolejí vedoucích po asfaltu. Zdálo se, že tramvaje ještě na své trasy ukotvené v zářezech kolejí nevěly. V dálce se však na kolejích objevil jakoby rozmazaný svislý tvar. Z této vzdálenosti a přímo proti slunci nebylo možné rozeznat, co se to po lesklé kovové čáře pohybuje. Zdálo se, že tvar je svou spodní částí připevněn ke kolejnici. Kymácel se ze strany na stranu, zvedal se a zase klesal, ale celou dobu se držel kolejí. No, já si myslím, že víc už asi slyšet nepotřebujete. Tohle to je tedy opravdu jako špičková literatura. A tady jako já fakt nemám slov. Jako to pomyslné jako trojpísmenkové VTF tady sedí jako málo kdy. A já jsem si myslel, že to nebude úplně standardem, když jsem tady mluvil o těch předchozích dílech téhleté kolekce, kde jsme podobné srdcerivné příběhy měli, ale Vypadá to, že se ještě máme na co těšit. Takže koho zajímá, jak to dopadne, jak do tohoto příběhu spadá film Kulový blesk a jak se stalo, že se v tom příběhu objeví i Josef Abraham který možná tak není e, tak docela Josef Abraham, tak to už si musíte přečíst v tom časopise, ale je to teda opravdu špičkové čtení. Já jsem se velmi pobavil a je to prostě bizár nad bizáry. Jako Takže <laughs> já tak jako na jednu stranu si říkám, proč to tam pro boha je. E, pište radši o tom autu, ale e, na druhou stranu, jestli tady v tomhletom duchu budou e, Organizátoři a, a tvůrci této kolekce pokračovat i nadále, tak se asi máme hodně na co těšit. Eh, nicméně, pojďme dál. Eh, pojďme si říct ještě něco o tom autě a eh, taky něco o těch verzích toho auta, protože jich nebylo ani zdaleka málo. Ještě se k tomu dostanu, ale když už jsem tady na této dvojstránce, tak bych upozornil ještě na tuhle fotku, eh, která je vyfocená v Budapešti a nachází se na ní Škodaljas 706. Uh, RTK, uh, a to RTK znamená, že to bylo vlastně populář, populářský vůz. Jo, můžete vidět, že uh, my tady máme RTH, což znamená tedy uh, právě tahle ta uh, kropící verze, a těch verzí bylo daleko víc. Nicméně, toto vozidlo bylo vlastně původně odvozeno od auta Škoda 706, který se vyráběl v letech 1939 až 1943. A potom zkrátka ta modernizovaná verze se postupně dostala do výroby. To je tady všechno jakoby popsané. Zároveň, jak do toho zasahovala i tehdejší politika, samozřejmě, jak to tak nějak bylo. Specifikem té doby, ve které ten vůz vznikal. A když půjdeme kousíček dál, tak tady máme různé zajímavosti k tomu vozu. Já bych tady možná ještě mohl trošičku nasměrovat tu kameru, a ať to vidíte o trošku lépe. V zásadě, co by vás tady mohlo zajímat, tak je, že řidič a spolujezdec seděli po stranách v té kabině, za nimi byly k dispozici ještě další dvě místa, uprostřed byla vlastně takový, takový jako velký kryt, pod kterým se skrýval motor právě tohoto vozu, který měl objem 11 1781 cm krychlových a výkon 160 koňských sil. Zároveň tady vepředu můžeme vidět i tři ostříkovače to je takový jako pěkný detail, ještě se na to podíváme potom na samotném modelu, ale je to moc pěkné, protože Člověka to zkrátka zaujme, ten model je díky tomu uh, takový jako zajímavější na pohled a láká vás to se na něj podívat a zaměřit a, a vůbec celá tady tahle ta přední část, jo, když se podíváte, jo, tak ten kontrast té SPZ, to, že tady máme tyhle a blatníky takhle s touhletou symbolickou vlastně červeno-bílou barvou, která zase jakoby měla značit jako pozor ty cyklisto nebo řidiči nebo, nebo chodče a, zároveň jako i odlišné tady zbarvení těch světlometů a těch blinkrů. Jo, celkově ten předek toho vozu je velmi jednak ikonický a, zároveň opravdu jako zajímavý Zábavný na pohled a moc se mi líbí a není divu, že se to auto stalo tak legendárním, jak, jak se stalo. Potom, co by vás ještě mohlo zajímat, tak palivovou nádrž nalezneme tady. Má objem 175 litrů a tím pádem to vozidlo mohlo na plnou nádrž ujet zhruba nějakých 600 kilometrů. Co je asi ještě důležitější informací, tak to je ta cisterna potom, ta měla objem 7000 litrů, z ní tedy samozřejmě ta voda se dostávala do těch ostřikovačů, které byly tedy v dolní přední části kabiny a na bocích toho auta. Když se podíváme ještě kousek dál, tak tady mě zaujala tahle ta fotka vpravo, protože tady můžete vidět kromě tedy toho vozu, který, o kterém to tady celé je, tak si povšimněte ještě té křižovatky. Tady tohleto totiž máme křižovatku v polské Varšavě, v roce 1964 a povšimněte si, že kolem máme celou řadu ještě dalších aut, které už jsme tady od Agostiny mohli vidět a které možná třeba i vy máte doma. A je tady tenhle ten jako legendární autobus, který jsme měli v kolekci kultovní autobusy minulé éry, tuším, že tak nějak se to jmenovalo. Uh, tak uh, to je jeden z nich, potom tady můžeme vidět uh, tenhle ten vůz, který jsem vám tady ukazoval před malou chvílí, je to tedy trošičku jiný typ, jo, ale v zásadě to odpovídá a uh, potom si povšimněte, že ještě tady vzadu, uh, tak máme vůz Varšava, Jestli si to správně pamatuju, tak by to měla být M20, ale teď mě neberte úplně za slovo, byl jsem líný si to dohledat. Ale je to zkrátka hezké vidět vlastně takhle všechny ty modely pokupě a složit si z nich vlastně takové jako diorama, Takže pokud máte třeba ten prostor si doma udělat vyloženě nějakou třeba historickou křižovatku, namodelovat si kolem toho nějaké domy a podobně, tak vyskládat si potom následně kolem toho všechny ty ty Modely, to prostě si myslím, že je něco, co, co každého sběratele velmi potěší, a co se mu bude líbit. Dále, ještě by bylo asi fajn říct, že ten vůz prošel řadou modernizací. Ty modernizace tady jsou jako vypsané, v tom časopise. Nepřišlo mi to zas tak jako zásadní a zábavné, abych kvůli tohoto video, které už tak bude dost dlouhé ještě prodlužoval. Takže spíš jenom řeknu, že pro úplnost ten vůz se od toho roku 1958 vyráběl až do konce roku 1970 a celkově bylo vyrobeno 90 000 exemplářů toho modelu 706 RT. Já bych teda dokonce si jako troufl říct, že jich snad muselo být ještě víc, protože viděli jsme je přece všichni ale skutečně 90 tisíc je tady maximum pravděpodobně se tedy asi to auto do zahraničí tak úplně nedostalo konec konců oni tady sami píšou že to bylo využívané převážně v Československu a v dalších zemích východního bloku takže jakoby směrem do té západní Evropy a tak dále to úplně nešlo z toho samozřejmě potom vychází i, I ta skutečnost, že to číslo je daleko nižší, než třeba když si tady rozebíráme ty modely škodovek, které prostě jdou do Číny a vlastně do celé Ázie, do Ruska a tak dále, kde se bavíme vlastně o milionech kusů, tak tady je ten počet jako daleko nižší. Když půjdeme ještě kousíček dál, tak. Ještě než teda otočím stránku, tak tohle je historická fotka z Pražské národní třídy, takže taky se můžete podívat, jestli to tam znáte, tak si můžete porovnat, jak moc se ta národní třída změnila v průběhu let. A tady potom ještě nalezneme dlouhý seznam variant. Napsali to doslova tak, jak to je. A já mám takový pocit, že tady snad nejsou vypsané ani úplně všechny, protože když jsem ještě koukal pro srovnání na internet, tak jsem zjistil, že těch variant je opravdu jako hodně velké množství. Takže pokud vás to zajímá, tak určitě si ještě zkuste k tomu dohledat všechny možné typy. Ale z těch, co tady zmínili, tak je tady. Označení RTTN, což patřilo tahačům návěsů. Verze RTD byla varianta s prodlouženým a sníženým ložným prostorem. Verze RTP byla, bylo označení pro verzi s pohonem všech kol. Potom verze RTK byl tedy popelářský vůz. Verze RTHP byl hasičský vůz s cisternou, na který já se velmi těším a který bychom tady měli dostat potom i jakožto právě předplatitelé, protože by to měl být ten dárek navíc při platbě kartou nebo přes PayPal který by měl dorazit s 18. zásilkou. Na to si teda ještě hodně dlouho počkáme. Nebal bych se říct i několik let, ale jsem na něho velmi zvědavý. Pokud vyloženě vás to zajímá, tak vypadá přesně takhle, jo, jenom pro úplnost. A nakonec teda ještě verze RTH, což byl ten kropící vůz. No a ještě jedna taková zajímavost, možná v dnešním pohledě, to zase pohledu bude trošku zase takový bizár, a už jsme se tady o tom bavili v té starší kolekci. Tak uh, oni to tady zmiňují taky, že za komunistické éry měly ty vozy ještě jednu funkci, a to právě i tyhle ty kropící. Uh, a sice, že to byly takové neformální taxíky, kdy jsou známy případy, kdy byly ženy odvezeny do nemocnice v, v populářských vozech uh, a nebo právě v těch kropících vozech. No, tak, uh, co k tomu dodat? No tak asi to byla zkrátka taková doba. Já jsem ji nezažil, tak to nemůžu soudit. A, ale co se mi tady ještě velmi líbí, a naopak bych jako rád tvůrce toho časopisu podpořil v dobrém směru, který tady nastolili, tak je, že oni tady zmiňují filmy, ve kterých se to auto objevilo. A jelikož já, a určitě nejenom já, jsem velký fanda popkultury obecně a vy víte, že řada mých jako modelů a sbírek a figurek, které vám tady postupují, mě představuju, tak jsou právě různé zmenšeniny různých artefaktů z řady filmů a seriálů, které mám rád, tak tím spíš potom ocením, když se tady dočtu, že třeba právě ten daný vůz se v nějakém filmu objevil a tím pádem pro mě získává hodnotu nejenom jako model jako takový, ale zároveň i jako taková památka vlastně na nějaký konkrétní film, kdy v tomto případě jsem teda žádný z těch uh, jmenovaných neviděl, ale uh, myslím si, že mě to možná i ponoukne k tomu se na něco takového podívat, abych si ty znalosti doplnil, takže díky za to, prosím pokračujte v tom a pro úplnost tedy si řekněme, že film Kdo hledá zlaté dno z roku 1974 od Jiřího Mencla je jedním z těch, které tady právě tu liasku v sobě měli, řekněme, obsaženou, Potom je to taky komedie Hrdina má strach z roku 1965, ve které hrál například Rudolf Hrušinský nebo Jiří Sovák. A potom je to taky seriál Vyprávy, který bude mladší generaci asi spíš známější. Konec konců je to seriál, který se natáčel mezi lety 2009 až 2013. Ani já jsem ho tedy neviděl zatím ještě, ale aspoň vy mojeho existenci takže za to jsem rád, že to tady zmínili, to mě docela potěšilo. A potom ještě je tady jeden takový fun fact, který bych tady rád zmínil, a sice, že maximální teplota čerpané a přepravované vody v té cisterně mohla dosahovat 35C. A během provozu to vozidlo většinou jezdilo zhruba 30 km rychlostí, nebo respektive rychlostí 30 km za hodinu při postřiku nebo tom kropení a rychlostí 15 km za hodinu při mytí. To je určitě něco, na co si můžete vzpomenout, až zase uvidíte nějaký kropící vůz, jak projíždí vaším městem, typicky právě třeba někdy v noci nebo nad ránem, což je taková jako běžná funkce. Nebo nejčastěji využívaná funkce právě těchto a jim podobných vozů. A, tak a maximální rychlost tu vám tady zmiňuji vždycky, takže tady zase pro úplnost je 80 km/h. Ekonomická rychlost, kdy se snažíte dosáhnout pokud možno nejmenší spotřeby paliva, tak ta je při rychlosti 60 km/h a naopak ještě spotřeba toho paliva je přibližně nějakých 30 litrů na 100 km. Tím si myslím, že můžeme tady epizodu časopis uzavřít a vidíme sami, že tady máme upoutávku na číslo 7, které asi se dá předpokládat, že skutečně bude mít jako tady nahoře napsáno číslo 7 a bude v něm legendární Tatra 815, další obrovský ikonické auto, které do dneška na ulicích vídáme, jedno z nejslavnějších nákladáků vůbec jako v Československu. Určitě se na něj všichni obrovsky těšíme. Zároveň se dá asi očekávat, že řada, řekněme, sběratelů seniorů, kteří jsou jako Třeba desítky let starší než jsem já, tak už ho asi ve sbírce v nějaké podobě budou mít. Já ho zatím nemám, měl jsem ho jako dítě, ale teďka aktuálně takový model nevlastním, takže se na něj velmi těším. Jenže je otázka, kdy se ho dočkáme. To totiž v tuhletu chvíli nám nikdo nepoví, a De Agostini asi velmi dobře ví, proč se rozhodlo tento model přeskočit. A proč ho právě i smazali z těch webových stránek, protože e, oni se mu samozřejmě nevyhnou. Jako jo, to, to by jim jako lidi dali obrovsky sežrat, ale. Myslím si, že potom, jak se poučili u toho prvního čísla, jak lidi kupovali ty první Tatrovky jako zbláznění, tak viděli, jak zhruba velký zájem o něj bude a tím pádem se asi musí velmi dobře připravit na to, aby měli dostatek zásob téhleté tatrovky. Což přiznávám, je čistě moje spekulace, ale dá se asi očekávat, že nejsem tak úplně daleko od pravdy protože už prostě nějakou dobu se tady tomuhle koníčku věnuju. Takže uh, tolik, tolik tedy to auto samotné a, a pojďme se uh, podívat, uh, jak tedy vypadá a pojďme si ho rozbalit. Tak jo, takže po více než 40 minutách mojich uh, velmi uh, moudrých a informovaných řečí <laughs> se uh, konečně podíváme na to auto. Díky moc, že jste vydrželi tak dlouho až sem. Věřím, že to pro řadu z vás muselo být velké utrpení, ale snad se mezi vámi najdou i takový, kteří to ocenili a pro které to třeba bylo zajímavé. Určitě dejte vědět v komentářích. A zatímco já to tady rozbaluju, tak bych ještě rád k tomu řekl, že platí to, co já jsem říkal i v těch předchozích videích stále a sice, že za mě za těm modelům strašně schází stojánky a vitrínky. Jo, a já bych jako touto cestou rád Diagostiny De vzkázal, dejte třeba anketu, nebo to vylepšete automaticky, protože ty nákladňáky, pokud to tady není takhle tak známý typ jako ten, který máme teď před sebou, tak nepozná je úplně každý na první dobrou, pokud nejsou přímo z Česka. A vy tam jako sběratel chcete mít ten nápis viditelný a taky chcete mít možnost stavět ty modely na sebe, jako třeba u té relí kolekce a taky chcete mít tu možnost utírat na tom prach, jo? protože tady zvlášť na těch nákladácích, podobně jako u té rally kolekce, tak tady možná ještě dokonce více, je tady celá řada títěrných plastových částí, které se vám i při sebe lepší péči ulomí. Já sám jsem už třikrát lepil třeba stěrače naposledy u Felicie, a ne každý sběratel má možnost pořídit si prosklenou megavitrínu na nějakých 60-80 velkých modelů. Proto bych rád jako požádal v tomto směru Deagostýny k tomu, aby nám sběratelům šli trošičku naproti, protože ono to není tak drahé ty vitriny udělat, pokud by to znamenalo, že se třeba ta kolekce zdraží o, o pár desítek korun. Já osobně bych s tím absolutně neměl problém, a určitě bych jich kupoval dál, ale jo, udělat nějaký stojánek na to, kde bude napsaný název toho vozu a na to ještě vitrínku, tak není to tak drahé to udělat a my vám za to budeme obrovsky vděční a je to určitě lepší verze, než řešit to nějakou do-it-yourself metodou. Takže tolik ještě úvodem, zároveň já jsem to tady taky zmiňoval už vícekrát v těch videích, ale protože vím, že tady je i řada úplně nových diváků, tak bych rád jenom dodal, že já nejsem žádný specialista na nákladáky. Nikdy jsem žádný neřídil a nemůžete ode mě tedy čekat nějaké odborné informace, technického rázu třeba, nebo nějaké osobní zkušenosti, to, to skutečně jako na to nejsem ten pravý. Ale jsem sběratel a myslím si, že poznám dobrý model, když ho vidím. A já si myslím, že tohleto na první dobrou je dobrý model. Jo, úplně jakože, aniž bych si to ještě nějak blíže extra prohlížel, tak si myslím, že skutečně jako před sebou máme něco, nebál bych se říct, jako až mimořádného ale zároveň i mimořádně křehkého, jo, protože už jenom teďka, jak jsem se dotkl tady téhle té horní části, tak už se to zakývalo a já cítím, že to je opravdu jako velmi křehké a musím být extrémně opatrný, abych si ten model tady nezničil, protože bych ho nerad znovu reklamoval nebo si ho kupoval znovu, přece jenom nejsou to úplně nejlevnější kousky na světě. A ta cena se nám tady konec konců bude i postupně zvyšovat. A když se na to tady podíváme trošičku více zblízka, tak když začneme tou přední maskou, tak já už jsem tady o tom trošičku mluvil. Ten předek auta je opravdu jako velmi slavný. Spousta lidí na první dobrou to, to pozná, co je to za auto, a myslím, že se to povedlo jako opravdu. Neskutečně moc. Ale ještě možná pojďme si říct něco k těm materiálům. Jo? Protože ta kabina tady ta je kovová. Vlastně bych řekl dokonce, že celá, až tady na ty spodní ostřikovače, které jsou plastové, a samozřejmě zrcátka, stěrače jo? a tady ty, ty nalepené části těch světel a podobně. Jo, ale ten základ z té kabiny ten je teda kovový. Když se podíváme potom dál, tak tady to už je zase plást. Jo, když se podíváme na tu, na tu cisternu, tak to je. To je taky plast. takový trošku jako tvrdší, ale, ale je to plást. Potom tady tyhle ty drobné detaily ty jsou teda rozhodně plastové. Stejně tak jako tady ten žebřík, tady ta zadní část, nárazník a podobně taky. plast, všechno. Jo, kde ještě máme nějaký kov, pokud vůbec. Možná tady na podvozku někde. Jo, tady tahle ta část, tahle ta je ještě kovová. A Tohle to dál prostě tady ta ta kardanová hřídel, tuším, že se tomu říká. Jestli si to pamatuju správně, tak to už je zase plastové. Potom tady ještě tenhle ten základ, vlastně té karosérie, řekněme, nebo toho podvozku, tak je kovový. A tady ještě uprostřed toho kola rezervního, tak tam je to taky kovové, ale zbytek to vypadá, že už je tedy vyloženě plastový. Tak to je možná trošku škoda, jo. Jako vůbec by mi nevadilo, kdyby tady těch kovových částí bylo víc. E, asi by ten model byl taky o dost dražší tím pádem, ale e, taky by i víc vydržel, že jo. Co si budeme povídat. Jo, myslím si, že minimálně, kdyby třeba tu cisternu udělali e, kovovou, tak by to ničemu nevadilo. Jo, takže takhle. Tolik k těm materiálům. Když se podíváme do interiéru toho vozu, tak opět vy to asi úplně moc dobře neuvidíte, ale je tam jasně vidět, že v tomto případě tam bylo místo jenom pro řidiče a jeho spolujezdce, protože ty zadní sedadla tady už nejsou. Jo, a teď jako vám nedokážu úplně říct, jestli je to vyloženě chyba tohoto modelu, jestli to tak bylo právě v tom kropícím voze. Nebo ne, ale zkusím ještě se podívat, jestli třeba ty doprovodné fotografie nám tady trošičku nepomůžou. Když tak na to koukám v rychlosti, tak nepomůžou. <laughs> nepomůžou, není tady dostatečný detail, který já bych potřeboval k tomu ale zkrátka ty sedačky pro třetího a čtvrtého spolujezdce už tam nejsou. Vidíme tam ale volant a je to opět takové jako poměrně spartánské zpracování toho interiéru. Jo. Tam je to vyloženě řekněme takové funkční, jo, aby to vypadalo, že to tam je. Ono to tak asi spartánsky působilo i ve skutečnosti, ale opravdu tam toho mnoho není. E, vidím tam, e, tady je nějaký uzávěr, já bych skoro typl, že to je palivová nádrž, jo? ale teď mě zase všichni fanoušci nákladáků a škodovek sežerou, protože tady vyloženě vařím z vody a nevím. Ale je to jenom jako nějaká moje, moje spekulace na první dobrou, tak e, kdo to víte z hlavy, tak e, určitě se přihlašte a dejte vědět, když se podívám dál, tak jak máme tady zpracované ty, ty skla, tak je tady zase vidět, že nám to ne vždycky úplně přesně lícuje. Jo, zvlášť tady v té horní části, tak jak tady vepředu, kde máme tady tuhletu jako miniaturní mezírku, tak hlavně tady z boku můžeme vidět, že tam je mezírka jak nahoře, tak i tady vpravo. A potom ještě tady na tom okně zase vidíte že to nedolehá úplně přesně a tak to se úplně tolik nepovedlo. Když se podíváme ještě tady na to zadní okno, tak tady to taky moc nesedí. Jo? To, to, bohužel teda musím skritizovat, to mě mrzí, že se jim to nepovedlo až tolik, jako bych doufal. A když velmi opatrně se tady dostanu ke druhé části, tak vidím, že tady to není o moc lepší. Jo? I tady můžete vidět tuhle tu mezírku, u těch skel a tady taky to nemáme úplně přesně slícované, stejně tak tady. jo Tak to je, to je docela bída, určitě mi napište do komentářů, jestli třeba ten váš model konkrétní, který máte doma, je na tom lépe nebo hůř. To by mě samotného zajímalo, jestli to takhle je u celé té várky nebo je to jenom specifikum toho mého konkrétního typu. No a když se podíváme dál tady a ještě trošku jako ze spoda, tak já musím být teda opravdu velmi opatrný, abych si ten model neponičil, tak můžeme vidět tady potom tu, tu palivovou nádrž, která je tady ale tady z druhé strany, než tuším, jak nám ukazovala ta fotka zevnitř. Jestli jsem to viděl správně ne kecám, pardon, pardon, moje chyba, tohle je palivová nádrž. Tak a když se podíváme ze spodu ještě jednou, tak Myslím si, že minimálně je potřeba ocenit to, že tady vůbec nějaký podvozek máme, jo? protože když si vzpomeneme na třeba tu kolekci od Jada Toys z Rychle a zběsile nebo i další modely, tak často se stává, že ten podvozek není zpracovaný vůbec. Jo? Že tady dají prostě kus plastu a dál to neřeší a je to prostě jenom nějaká rovná plocha. Když máte trošku více štěstí, tak to udělají tak, že je tam pořádku z plastu, ale ještě tam aspoň třeba jakoby, řekněme, nechci říkat namalují, jo, ale spíš jako, že tam trošičku jako vyskalptí třeba to, že tam je někde nějaký výfuk a podobně, aby aspoň trošičku tam něco bylo a tady tedy máme kompletní ten podvozek dá se říct takže to je fajn co ale už tolik fajn není tak je, že když se podíváte na tady tyhle ty kola tak to úplně nesedí jo? a dívejte se, že to je dost křivě a myslím si, že je to i něco co já bych mohl teoreticky reklamovat v tom případě protože určitě by to mělo Uh, lícovat k sobě daleko lépe jo, a zvlášť, když tím otáčím, tak se dívejte tady na právě ty prostřední jakoby, pneumatiky, že jsou uh, úplně jako špatně vykrojené a já vlastně asi nejsem schopen to srovnat, si myslím. Uh, když se o to trošičku pokusím teďka před váma, ale nejde to no, nejde to, je to prostě blbě udělané a je to za mě teda určitě jako regulární chyba, kterou tady bohužel musím zmínit. Nemám z toho vůbec radost, ale myslím si, že to jako všichni velmi dobře vidíte. Schválně mi napište, jak jsou na tom ty vaše modely. Já už jsem tady zmiňoval, že jsou lidi, třeba, kterým třeba, chybí tady tahle ta vnitřní pneumatika nebo to vnitřní kolo úplně, tak já to mám zase takhle vykřivené. To se mi teda moc nelíbí, ale na druhou stranu si říkám, však ono to přece není vidět, tak asi budu se muset ještě zamyslet, jestli je to něco kvůli čeho já bych chtěl to auto reklamovat nebo ne. Tak to si nechám ještě projít hlavou. Možná v nějakém příštím videu vy potom uvidíte, jak to dopadlo. Co ještě se mi tady moc nelíbí, tak je tady tohleto jako zdrbané na tom žebříku, protože to tady taky určitě nemá co dělat. Jo, slyšíte ten nepříjemný zvuk, který to dělá, protože tady to prostě není dolakované a je to zdrbané. To platí i tady nahoře, jak ukazuju prstem, kde opět jako máme to nedomalované. To se zase tolik úplně nepovedlo. Můžete zároveň vidět i, že ta barva toho plastu a toho lakování těch kovových částí k sobě úplně tolik jako nemečuje, jak by asi bylo potřeba. Možná, že to nebudete úplně tolik vidět, na té, nebudete schopni vidět na té kameře, protože je to, uznávám, opravdu jako velmi... Um, Takový marginální detail, kterého si možná ani řada sběratelů nevšimne, jo, ale. Když se na to podíváte, jakou oranžovou máte tady zvolenou a jak je to třeba různě takhle vystínované, protože to není dostatečně domalované, je tam pod tím nějaká snad zelená barva nebo něco, jo? protože to prostě není úplně dokonale udělané. A pak se podíváte třeba tady dále, jako potom jak vypadá ta plastová část, tak ono by to mělo vlastně mečovat společně. Jo? pokud tedy platí, že, že celý ten podvozek skutečně byl takhle oranžový, ale to se neděje a je to další jako potenciální chyba, kterou tady bohužel musím zmínit. Jinak k tomu podvozku ještě tady by se dalo dodat, že v téhle té části zase nemáme úplně přesně dolakovaný ten přední nárazník a to je asi snad všechno naopak třeba cením tady ten jako uh, parádní detail jo, to už třeba si myslím, že tady ani nemuseli dělat a, a je fajn, že to udělali stejně tak se mi líbí i tady a uh, tuším, že to jsou právě ty uh, místa, ze kterých vlastně se to kropí uh, tou vodou, takže tady jsou takhle tak jako hezky zpracované, že tam uh, mají i ten odstín té, té šedivé a jo, vypadá to moc hezky Tady si myslím, že odvedli dobrou práci. Kde už je to zase trošičku horší, tak je tady. Protože vidíte, že zase nám to úplně nedoléhá přesně tak, jak by bylo potřeba. A nerozumím tomu proč to tam prostě nedolepili správně. No, potom tady máme drobný detail na tom blatníku. Ten taky není úplně stoprocentní. No, jako když se na to člověk zaměří, že ho pořádně zblízka, tak potom jako začne na tom nacházet ty chyby a e, zjistí, že jich tady bohužel není úplně málo, jo. Toto tady třeba u toho blinkru, tak tady máme nějakou drobnou šedivou tečku, která by tady vůbec nemusela být, jo. Potom, když tady máme ty kliky dveří, tak... E, Možná to teda je tak, jak to bylo ve skutečnosti, ale já bych řekl, že spíš ne, protože když tady koukám teďka vedle na fotky, tak ty kliky jsou rovné, zatímco já ji mám takhle tak jakoby sníženou dopředu. Jo, když se podívám na druhou stranu, tak tady mám sníženou taky. Jo, takže to, to, nám tady tak úplně nesedí. Když se podívám ještě na ty zrcátka, jo, tak si všimněte, že zrcátka sice tady máme, ale už se neobtěžovali s tím dát tady aspoň takovou jako tu stříbrnou nálepku, aby to aspoň trošku vypadalo jako regulární zrcátko. Jo? Takhle tak tady máme jenom, jakoby řekněme, to zrcátko, jako jeho spíš symbol jako toho, že tu vůbec něco je. Ale už tam není to dotáhnuté do konce, a to je škoda. No a když se podíváme ještě tady na zadní stranu toho vozu, protože na tu jsme ještě nekoukali pořádně, tak tady je to asi v zásadě v pohodě. Tady teďka úplně na první dobrou nenacházím nic vyloženě viditelného, možná jenom tady trošičku dole na těch zástěrkách, že tady zase jakoby ta černá barva přesahuje kousek dál do té oranžové, než by bylo vyloženě nutné. Ale jinak v zásadě dobrý. No a to si myslím, že k tomu modelu je asi dostačující abyste si udělali nějaký obrázek. Schválně mi napište, jestli třeba jste jednak tady na mojem popisu našli ještě něco, co jsem nezmínil a co je taky chyba, jestli jsem si vyloženě třeba něčeho, nějakého nedostatku nevšiml. A stejně tak mi napište i, jak je na tom právě ten váš model. Jestli ty nedostatky tam máte podobné, nebo jestli je něco jinak, než jsem vám tady právě popsal. To by mě doopravdy zajímalo. Jinak ale bych zhodnotil ten model, že jako ty, ty, všechny věci, o kterých já jsem tady teďka mluvil, tak jsou to vesměs detaily. Jsou to věci, kterých si asi nevšimnete ve chvíli, kdy na ten model nekoukáte úplně zblízka, to znamená, pokud ho máte vystavený někde ve vitríně a uh, projdete prostě kolem jednou za den, uh, tak uh, si myslím, že vás to nebude úplně pálit. Ale zase jsou to takové ty věci, kterých, když už si všimnete, tak potom o nich zkrátka víte a už to nejde nevidět. Jo, a za mě je tady největší jako fail toho mého konkrétního kusu uh, ty uh, pneumatiky, jo, respektive ty, ty zadní kola, uh, které opravdu takhle jako jdou shaderem. To mi vadí docela dost a, jak říkám, ještě se nad tím budu muset zamyslet, jestli s tím dokážu žít nebo ne. Myslím si, že to by pro ten LIAS jako teďka stačilo a že je na čase podívat se na ten druhý z těch modelů, který tady máme. A já vás teda vyzývám k tomu, abyste ještě nevypínali toto video, protože já vím, že spousta z vás na to kouká jenom kvůli toho liazu, protože prostě je to český vůz. Ale já vám garantuju, že i tady v, to, v případě toho ZILu se máme na co těšit. Takže pojďme začít samozřejmě tím časopisem. No a ten časopis, který potom ti trafikanti pravděpodobně by tedy měli najít uh, v obchodech už za tu standardní cenu, tedy 449 korun uh, společně s tím modelem samozřejmě, tak uh, tentokrát jako nabízí taky poměrně zajímavé čtení. Uh, není to až tak jako štílený bizár jako v uh, případě toho předchozího díla, ale u tohoto modelu z roku 1959 uh, tady taky nějaké pěkné počtení máme. A než se pustím do toho čtení, tak já bych tady jenom úvodem ještě řekl, že je tady jedna z věcí, která mě na tom modelu zarazila hnedka takhle ze startu, když se na něho podíváme, protože je to vlastně původně sovětské auto a mně zkrátka přijde, že na to, co má za sebou a co symbolizuje, tak je takové jako až moc čisté. Takové moc jako vyleštěné, takové moc jako oranžové, jako všude možně. A já s tím mám jako trošičku problém, protože bych čekal, že... Nebo ne, že čekal, to je asi příliš jako přehnané říct, ale myslím si, že by bylo vlastně vhodnější, kdyby auta tohoto typu byly víc blíž jako té realitě, jo? tak jak budou... Tak jak potom vypadaly při tom používání. Takže když já teďka přeskočím trošku dopředu, tak mně by se líbilo, kdyby to bylo zpracované spíš třeba nějak takhle, kde už vyloženě tam máme i nějakou tu res na tom autě, kdy už vidíte, že to auto už má něco za sebou jo, a že teda fakt bylo používané, protože to potom působí jako daleko realističtěji takový model eh, i s tím, eh, řekněme, falešným opotřebením, a potom to i třeba na nějakém tom diorámku daleko lépe vypadá. Samozřejmě jsou jako sběratele, kteří si to vylepší podle sebe, tak jak se jim to bude hodit, protože budou toho jakoby schopní. Já se do takových přestaveb zatím nepouštím, možná někdy v budoucnu to zkusím, ale zkrátka přišlo by mi to takové jako hezčí, kdyby to Auto bylo víc takové jako už omšelé, zrezivělé, třeba i jako s nějakými vyloženě zničenými částmi jo, a takhle. Nicméně, zpátky k tomu textu, pojďme si teda zase tady dát kousek vyloženě citace z toho časopisu, ať já vás trošku naladím do té atmosféry, protože už vykládám dlouho, tak ať tady zase máte trošku změnu. Sníh, který padal několik dní, pokryl vše téměř metrovou vrstvou. Na mírném svahu, kde si na východním úbočí Krkonoš, stál předválečný cihlový dům. Jeden z těch, kterému by se dnes řeklo po Němcích, aniž bychom se zabývali otázkou národnosti jeho bývalých majitelů. Po druhé světové válce v domě bydlala rodina z východního Slovenska, kterou sem vyhnali válečné vychry. Sami přišli o dům, když se přes jejich rodnou vesnici přehnala válečná fronta. Když válka skončila, manželé, kteří žili v koutě jedné světnice u sousedů, zjistili, že na západě na území Sudet mohou získat bydlení a možná i malou usedlost s kouskem pole. Ani na okamžik nezaváhali. Na východním Slovensku je stejně už nic moc nedrželo. Rodinu a přátelé ztratili ve válce. Představitelé tohoto příběhu se stejně jako řada dalších lidí zúčastnili poválečného stěhování. Vydali se na západ, do české části republiky, a snažili se hlavně myslet na to, že v novém působišti mohou začít žít svůj život od nuly na novo. Po velkém úsilí jim byl přidělen menší statek na mírném svahu. Bez lesí svah se otevíral do údolí, v němž se rozkládalo město s několika průmyslovými podniky. Před válkou zde byla továrna, ve které panoval čilý ruch. Z komínů se však nyní nekouřilo, protože většina strojů byla během války zničena a ta část, která zůstala, byla rozkradena. No a tak bych mohl pokračovat ještě dalších chvilku. Když teďka vám dám tady spoiler alert, tak vám k tomu povím tolik, že ten příběh končí tím, že zkrátka nasněžilo až moc a proto jsme tady potřebovali tento vůz, aby zachránilo všechny kolem, protože právě on byl schopen ten sníh odstranit. No, tak zase prostě tady velký srdcerivný příběh, skoro je to připravené na nějaký velký biák, ale já vám místo toho radši řeknu, že mě tady daleko víc než ten příběh zaujala tady tahle ta fotka, kterou vidíte vlevo, na ní totiž vidíme tenhle ten nákladák ve verzi, kdy tam byl připojený návěs a ten je tedy poměrně speciální, jak můžete vidět. Nicméně ta fotka pochází z Muzea Polské vojenské techniky ve Varšavě, což je shodou okolností místo, kde já jsem byl, respektive měl jsem možnost tam být, ale nakonec jsem se u vstupu rozhodl, že mě to za stolik nezajímá a před několika lety a místo toho jsem si vybral nějakou jinou atrakci ve Varšavě. Tak myslím si, že tentokrát si to nenechám ujít a že se tam půjdu podívat, protože. I tahle ta kolekce může za to, že mě ty vojenské speciály a podobně začaly bavit daleko víc, a proto to budu chtít vidět, jak to vypadá v realitě. A ještě bych tady doplnil k této fotce jistou zajímavost, protože proto, aby se tam dala přidat ta, ta přední část, která tedy odhrnuje ten sníh, tak bylo potřeba, aby ti konstruktéři upravili přední část toho rámu a ten naviják, vlastně, který tady vidíte, tak dali právě pryč a, a potom tu přední část vlastně kompletně přepracovali. No ale pojďme si říct ještě něco k tomu autu a k tomu, jak vlastně vzniklo. Tak a ještě než budu pokračovat, tak jsem si vzpomněl ještě na jednu nedokonalost té liasky a sice, že tady na tomhletom místě by v ideálním případě měly být i hadice, které by jsme namontovali potom nebo jakože symbolicky namontovali potom tady právě na tyhle ty místa, jo, stejně tak tady. Já jsem viděl, že už i někteří jako majitelé 3D tiskáren a sběratelé dělají tyhle ty hadice jako dodatečně, takže koukněte na Facebook, možná se třeba ještě s někým domluvíte, ale je to teda další ještě taková drobnost, která není úplně stoprocentně perfektní. No, ale pojďme zpátky ještě k tomu Zilu. Tak ten vlastně měl na starosti původně konstruktor Anatolí Mavrikievič Krieger. Složité jméno, a on vlastně působil v závodě Zil od roku 1954 až do roku 1982. Předtím ještě pracoval v automobilce Gaz a taky jako vedoucí konstruktor v závodě Kas. To je mimochodem super jméno <laughs> pro, pro automobilku. A Podílel se kromě jiného právě třeba i na Gaz M20 Poběda, takže ten už tady taky třeba z těch kolekcí můžete znát. A ještě bych tady dodal, že je tady jeden takový fun fact a sice, že tenhle ten ZIL byl první sériově vyráběný vůz na světě, který byl vybavený centrálním systémem huštění kol, který se ovládal přímo z místa řidiče. To samozřejmě hodně pomáhalo ve chvíli, kdy se projíždělo nějakým složitým terénem, takže pokud to bylo potřeba, tak se upustil vzduch z těch pneumatik, tím bylo možné docílit toho, že se přejela nějaká ta složitá překážka Následně ten se ten vzduch zase doplnil a problém byl vyřešen. Takže to, bylo, to byla taková zajímavost. Potom ještě, co bych tady dodal k těmto zajímavostem, jo, tak tady třeba máme komín, ze kterého potom ten sníh, který tady to nabrala ta, ta radlice vlastně, nebo ten, ten rotační pluch, tak ten sníh potom tady odsud šel takto dál. Dalo se to ovládat, jak daleko ten sníh vlastně doletí s tím, že... Maximální vzdálenost byla zhruba nějakých 50 metrů. Mimochodem ale už jsem viděl i verze právě tohoto zilu, které ten komín jako mají třeba i tady, jakoby nějak nahoře. Nevím teda přesně, jak to bylo vymyšlené, ale na internetu jsem nějaké takové fotky našel, takže bylo určitě i více variant. Zároveň ještě bych tady mohl dodat, že jsem našel ještě taky varianty, kdy tady nahoře byly ještě vlastně takové ty pomocné nebo řekněme varovné oranžové světla z té kabiny nahoře takže i tohle to byla nějaká ještě věc, která řekněme zlepšovala bezpečnost a o které můžeme teoreticky tvrdit, že nám tady chybí, ale eh, jako když jsem koukal na ty fotky na internetu, jak to auto vypadalo ve skutečnosti, protože si myslím, že jsem ho sám nikdy neviděl naživo, tak eh, byla to asi spíš jenom nějaká volitelná výbava, řekněme, nebylo to úplně u všech modelů, které jsem našel prakticky to tež by se dalo říct i o těch zrcátkách, jo, protože tady ještě si je potom ukážeme na tom samotném modelu, ale všimněte si, jak strašně titěrné ty zrcátka jsou, že tam jako si neumím představit, že by tam vůbec někdo něco doopravdy viděl. A opět, našel jsem fotky, kde ty zrcátka jsou zpracované přesně tak, jako na tom modelu tady máme, ve formě takových jako skoro až ty kadel, ale stejně tak jsem našel zily, které mají ty zrcátka daleko větší a už tam jsou takové ty jako velké obdelníkové zrcátka dlouhé, které byste asi očekávali u auta tohoto typu. Co by vás ještě mohlo zajímat, tak ten pluch měl možnost vlastně odstranit vrstvu sněhu od loušťce až 1,3 metru a za hodinu odvezl až 625 tun toho sněhu, na což spotřeboval přibližně 15 litrů paliva. Během své práce se většinou pohyboval v rychlostech od 0,5 km za hodinu až do nějakých 5 km za hodinu, takže opravdu to auto bylo jako neuvěřitelně pomalé. Potom tady ještě by vás mohlo zaujmout, že tady máme rezervní kolo, tady je taky palivová nádrž, i tu jsem našel ještě zpracovanou v trošičku jiném barevném zbarvení, ještě se k tomu vrátím, jestli na to nezapomenu. A jeden z těch důvodů, proč já jsem toto auto nikdy neviděl v reálu, nebo aspoň si toho nejsem vědom, tak je, že ono se vlastně nejčastěji používalo na runvejích na vojenských letištích, ale občas i třeba na nějakých jako civilních letištích a bylo to převážně tedy v 70. letech, kdy jsem ještě nebyl na světě, takže pochopitelně jsem se s tím neměl možnost setkat. Potom ještě co mě tady zaujalo, tak je, že tady vzadu tady máme dvě nápravy, které byly potřeba samozřejmě, jako kvůli i váze toho vozidla a, a, a náročnosti celé té konstrukce. Nicméně bylo tam záměrem udělat to tak, aby vlastně na těch zadních nápravách ta jedna pneumatika stačila, a nebylo třeba tam jako dávat dvě, respektive čtyři na jednu tu nápravu. Takže tímto způsobem oni k tomu přistoupili. Výkon toho auta byl nějakých 175 koňských sil, a byl tam, byla tam šestivalcová vznětová jednotka. Tady ještě máme potom takovou, jako už řekněme, teda tu reálnější fotku, jo, která nám zase trošku napoví. Tady dokonce můžete vidět, že i třeba ty světla zase jsou jako zpracované trošku jinak nahoře, že jsou tady ve čtyřech případech. Zatímco u těch zrcátek, tak ty tady jsou dokonce snad i urvané, jestli to vidím správně, protože tam zůstaly vlastně jenom ty Tykadla, jak jsem to nazval, no, tak snad mě zase tady nějací jako automobiloví nadšenci nesežerou za tyhle výrazy. Myslím to jako ve vtipu. Tak a když se podíváme ještě dál, tak v tom textu se ještě píše tedy o tom konstruktérovi, jak vlastně fungoval a tak dále. To mi nepřišlo až tak jako extra zajímavé. Co se mi ale líbilo ještě, tak a to bylo pár e, dalších jako zajímavostí, e, například, že to vozidlo bylo vyvinuto v Rybinském závodě na výrobu silniční techniky, který se nacházel přibližně 350 km severně od Moskvy a tam vlastně se, se pracovalo právě na téhle té variantě toho letištního pluhu, protože dosud jsme se bavili, řekněme, o té standardní verzi, ale tohle to už je teda přímo k tomu pluhu, který tady dneska máme. A jak už jsem zmiňoval na začátku, do výroby to šlo v roce 1959, a s tím, že v roce 1966 z těch továren vyjel už vůz číslo tisíc. Kolik jich vzniklo celkem, si myslím, že tady asi nikde napsané není. To se obávám, že, že se tady nepodařilo nikde asi sehnat tvůrcům, ale možná jsem to jenom přehlédl. Každopádně tahle ta fotka třeba ještě pochází z muzea silnic ve Vikýřovicích, takže je teda z roku 2014, ale to auto by tam pravděpodobně ještě pořád mělo být. Jinak tady potom zase vidíte naopak tu klasickou verzi, řekněme, která má zase tuhletu jako armádní nástavbu. Takže to využití těch vozů bylo opravdu široké. Potom ještě tady dál máme potom i verzi na které byl raketomet, to mi přijde jako hodně zajímavé, to je takové, řekl bych, dost jako exotické, vůbec by mi nevadilo, kdyby jsme v téhle té kolekci dostali ještě model, který bude zpracovaný přesně jako tímhletím stylem, a nebo o tom bude třeba klidně i jiný nákladák, ale zkrátka ten raketomet jako mít tam vzadu, to je něco, co mě jako zajímá. Takže to, to se mi docela jako líbí. A potom ještě mě tady zaujalo, že vlastně mnoho těch vozů z toho sovětského svazu bylo vyvezeno do zahraničí a nejvíc jich bylo dovezeno do států, který byste si asi netypli na první dobrou, a je to teda konkrétně Turecko. Je to přesně 109 vozů, které tam šly. A potom třeba ještě pro srovnání, tak do Německé demokratické republiky bylo odesláno 88 pluhů, v Polsku jich bylo 85, v Československu pouhých 65, v Rumunsku 46, v Iránu 35, v Bulharsku 30, v Maďarsku 20, v Mongolsku 15 a v Jugoslávii 10 a tři auta byly taky v Iráku. Na základě těchto čísel a počtů se tedy servis pro tyto vozy nacházel v Turecku, protože tam jich bylo tedy nejvíc a Údajně tedy i přesto, že ty auta už mají opravdu jako svoje roky, tak v některých případech jsou využívané dodnes, protože prý zvládnou jako udělat víc práce než mnohé moderní vozy. Dokonce tady píšou, že třeba v Československu byly ty auta vydány nejčastěji v, právě v těch 70. letech na různých jako horských silnicích. A při plném výkonu tam ta spotřeba byla třeba i 100 litrů na 100 km, což je teda fakt nářez. Jinak ale ta běžná spotřeba paliva byla zhruba nějakých 42, kilo, pardon, 42 litrů na 100 km, a vždycky tady mluvím o maximální rychlosti, takže i tentokrát s plným zatížením to teda bylo pouhých 40 km v hodině Zatímco ekonomická rychlost zase při snaze o co možná nejnižší spotřebu, tak byla při rychlosti 25 km h to si myslím, že v zásadě stačí takhle pro ten, pro ten časopis. Tady tedy už potom máme lákadlo na příští číslo, a je to tedy opět ta Tatrovka, kterou už jsem tady ukazoval. Myslím si, že i díky tomu, že už byla v trafikách tahle ta, ta Tatrovka, tak je jako asi největší pravděpodobnost, že právě jí by se my předplatitelé měli dočkat příště. Přijde mi to jako nejlogičtější volba a jsem na ní samozřejmě hodně zvědavý, protože vypadá skvěle. Zároveň, ale e, jsem trošku nervózní z toho, jak s ní naložím, protože jsem viděl, že e, podle některých těch sběratelů, kteří mají doma, tak ono se nedá otočit vlastně tady tou kabinou, že byste třeba takhle jakoby nakládali někde něco, e, ale je potřeba to prostě nějak jako rozšroubovat, rozmontovat a potom si to upravit, aby e, tam ta otočná funkce byla, e, tak to mi přijde m, jako trošku škoda e, docela mě mrzí, že to takhle není od základu. E, tolik tedy k časopisu, tak snad se, jste se dozvěděli něco zajímavého, e, protože já se vsadím, že e, drtivá většina e, z vás diváků asi stejně jako já tohleto auto e, z dřívějška znát nebude. E, zároveň ono se e, nebo nelze si nevšimnout, že řada těch sběratelů už právě tenhle ten vůz posílá dál do světa a prodávají ho dál. A právě třeba i z řad těch předplatitelů, protože spousta těch lidí chce sbírat ty nákladňáky, ale jenom v případě těch českých vozů původem, což mi přijde docela škoda, protože to zase prostě nabourá nějakou, nabourá to ty data vlastně pro Diagostiny a Zároveň to bude dělat vlastně trošku neplechu, jo, protože oni potom zase nebudou vědět, kolik těch aut mají poslat do trafik, nebudou vědět, kolik jich potřebují pro ty předplatitele, a bude v tom zase binec, což prostě nakonec v konečném efektu vede k tomu, že různých jako prohození těch čísel nebo nějakým jako prodlevám bude docházet i nadále a to se mi už jako tolik nelíbí. Každopádně, tady tady máme tenhle ten vůz a když se na něho teďka podíváme trošičku více zblízka, tak pojďme začít tím materiálem. Jo, tady ten pluh tak ten je komplet plastový, bohužel. To, to si myslím, že je jako poměrně velké mínus toho vozu, protože je sice hezké, že se to tady dá otáčet, jako aspoň něco, ale je to přece natolik jako masivní a důležitá součást toho vozu, že prostě mít to kovové by ten model posunulo na úplně jiný level a dalo by se s tím si reálně i jako řekněme trošičku pohrát. Tak jako prostě s, s nějakým normálním autem, zatímco takhle prostě opět musíte být jako extrémně opatrní, abyste si ten model neponičili, protože znovu tady máme celou řadu drobných částí, které vyloženě vybízí k tomu, aby se vám uloupli a abyste je potom museli zkoušet lepit zpátky a. To zkrátka není úplně dobrá zpráva pro, pro nás sběratele, takže znovu ten model je stvořen tak, abyste ho pokud možno prostě dali rovnou do nějaké zasklené vitriny a tam na něj obdivně koukali. A nevím, jestli si to tak jako úplně zaslouží, díky tomu, kolik těch plastových částí tady máme. Jo. Takže pro úplnost, když se na to trošku zaměříme, jo, tak tady kabina ta je kovová. Uh, tyhle ty části uh, kolem už jsou samozřejmě plastové. Jo, tady ty zrcátka, to je prostě to vyloženě jako volá k tomu, jako zlom se. Uh, když se podíváme dál, dá se vyndat to kolo? Nedá, je tam, je tam nalepené napevno uh, možná trošku škoda. Tahle ta zadní část opět celá plastová. Jo? Znovu, tady, tady by se přece úplně jako nabízelo udělat to kovové, aby to bylo prostě jako hezčí, bytelnější, aby to něco vydrželo, ale oni si řekli ne. Tady tohleto by se taky nabízelo, že by se třeba mohlo otevírat, ale otevřít se to nedá, bohužel, to je škoda, tam by mohlo být fajn, kdyby tam třeba byl zpracovaný i ten vnitřek, jo, že byste tam viděli uh, vnitřnosti vlastně téhleté uh, celé části jo, a mohli jste se do toho podívat. Zase by to ten model posunulo ještě trošku dál a uh, bylo by to určitě uh, jako hezčí na pohled. A vlastně kam, kamkoliv teďka šahám rukama, tak vidím jenom plastové části. To znamená, tady ještě bych očekával, že ten podvozek zase bude trošku už jako kovový. Takže tady tohle to všechno to je plast. Jo, a tady tahle ta část, ta už je zase kovová. A tady opět zase prostě všechno je plastové. Jo, to je teda škoda. Tady tyhle ty stupačky, tak ty jsou kovové, aspoň něco. A mám pocit, že i tady vlastně jako pod, pod tou kardonovou řídeli, jestli si to pamatuju správně, tak tady tohle to by měl být taky kov, ale já tam úplně jako nedosáhnu tím prstem, takže nedokážu to ověřit úplně na 100%. Jinak co bych vám k tomu řekl, no, tak takhle, na první dobrou, jako je to určitě zajímavý model a jsem rád za to, že tady máme tenhle ten pluch hlavně vepředu, protože to je, to je řekl bych vyloženě selling point tohoto modelu, protože tím, že to není nějaký vůz, který jsme minimálně tady v České republice znali nějak jako na první dobrou, tak když si představíme, že by on tady nebyl a měli bychom tady jenom tohleto auto tak, jak je, tak si myslím, že by to byla jako úplně nuda. Jo? Že ono vlastně vizuálně tam není zas tak moc jako na co koukat. Jo? U toho Iliasky třeba můžeme obdivovat tu, tu, přední masku a celkově tu kabinu, jak je hezky zpracovaná. to je prostě taková klasika, která neurazí, nenadchá ne. Jo, takže to, že tady je ten rotační pluh, tak bylo určitě dobré rozhodnutí za mě, a zase to jakoby z toho modelu dělá přece jenom jako trošku zajímavější kousek. Když se podíváme potom už jako na ty konkrétní detaily, tak zvlášť tady na té kovové části zase můžeme vidět drobné nedokonalosti v tom lakování. Jo, tady třeba na té přední části to není úplně tak dokonale, jak by mohlo být a zároveň tady, jo, aha, takže blatník ten je taky plastový, jenom bohužel, tak tady zase jsou buď nějaké nečistoty, nebo to není domalované, jo, tak tentokrát to byla špína, dobře, a když se podíváme dál, tak co se týče toho interiéru, tak ten je jako opět velmi, velmi spartánský, tak jak to u, u většiny těch nákladáků asi bylo a bude. Takže jako tady si myslím, že ty nákladáky asi málo kdy budeme oceňovat za ten vnitřek. Jo, je tady prostě vyloženě dlouhá lavice, na které sedí všichni cestující, není nijak jako půlená nebo něco takového, je to prostě vyloženě jakoby jednolitý takový gauč, na kterém se sedí. A ten volant je, je bez nějakých jako větších detailů, prostě jenom takhle čistě Černý plast a potom je tam trošku vidět ta přístrojová deska, ale nemáme tam žádné vyloženě fotky, podle kterých bychom to teď mohli srovnat a mi se ani nepodařilo žádnou takovou najít, když jsem koukal ještě na internet tady v jednom z těch střihů, které jsem dělal, co je potom ale zase trošku lepší, takže aspoň na těch zrcátkách tady máme tu stříbrnou nálepku, takže to skutečně potom aspoň vypadá jako zrcátka. To je fajn. Co už tak fajn není, tak je to, jak se to potom trošičku liší od té skutečnosti. Ale ještě teda pojďme se podívat na tady zadní část toho vozu, jestli tady najdeme něco. Co by vyloženě bylo nepovedené. Já tady vidím třeba jenom tuto, tu drobnou tečku, která tam určitě nepatří. A tady zase naopak je nějaké je to smetí nebo. No, je, je to nějak jako ne, nedobroušené, bych řekl. Jo? A když se podívám ještě na ten spodek, tak jako ano, opět samozřejmě je potřeba pochválit, že tady máme ten podvozek vůbec jako nějak zpracovaný. A máme tady dokonce napsáno 1 k 43 zilo 157. To je fajn, ale není to kompletní název. Jo, protože kompletní název obsahuje ještě potom teda ten doplněk D470, který tady už není. A takže to je trošku jako škoda. A není tady třeba ani napsané Deagostýny někde, jo, nebo něco takového. To si myslím, že klidně by tam napsané být mohlo. Jo, co si tak pamatuju, tak třeba Burago to vždycky dělávalo, a myslím si, že to vůbec ničemu nevadí. Jinak, jako by to vyskalptění mi přijde v zásadě v pořádku. Jo. Tady na těch plastových částech, tady vzadu, bych řekl, že tady nenacházím nic, co by mě vyloženě jako praštilo do očí. Jsou to skutečně jenom jako detaily, kdy třeba tady potom na té palivové nádrži zase máme nějakou jako bílou část, která není dobarvená. Tady dole pod těma dveřma, nevím, jestli je to špína zase nějaká. Jo, je to špína, OK. No a to je asi jako v zásadě všechno jo? takže tady opravdu jako najít nějaké minely ve smyslu zpracování tak se mi úplně jako nedaří za mě je tady hlavní prostě problém v tom kolik tady je těch plastových částí jo? jakože ten model není úplně levný jo? za nějakých těch zhruba 450 korun si myslím, že sice na jednu stranu nemůžeme čekat zázraky ale zase na druhou stranu Uh, mohlo by to být jako i trošičku propracovanější a jako kupovací model, který je v zdrtivé většiny jako plasták, to se mně úplně moc nelíbí a určitě se na to budu muset zaměřit i v těch dalších videích a dalších recenzích, které vám tady budu postupně natáčet, protože uh, když už bych měl sbírat vyloženě nákladákovou kolekci, tak uh, Chci, aby to bylo něco kvalitního, na co se jako rád kouknu. Nějaké zajímavé modely a hlavně dobře zpracované modely. Jo. Takže tím, kdy, Když je to prostě plastové až moc, tak mi to potom jako jednak je to strašně křehké a zároveň to jako potom až příliš připomíná nějakou hračku a to my dospělí sběratele přece nechceme. Jo, my chceme mít jako opravdu krásně zpracovaný model, který co možná nejvíce odpovídá té skutečnosti. A když už o tom mluvím, tak se pojďme podívat ještě na jednu věc. Tak, já jsem tady našel na internetu e, různé fotky těch reálných vozů. E, tady na tom Pinterestu, kde jsem tu fotku objevil, tak to nejde úplně zvětšit a e, více se na to ještě podívat, pokud bych si tam nezaložil účet a to zase se mi nechtělo. Ale můžete se podívat, že jednak tady jsou tyhle e, ještě doplňující světla oranžové, které e, na tom modelu nemáme jak říkám, nebyly úplně na všech e, autech, které jsem našel, ale jako našel jsem dost fotek, na kterých byly, takže e, opět jako asi něco nad čím by se sběratelé mohli potom jako zamyslet, jestli si to tam třeba chtějí dodělat nebo ne. E, můžete zároveň vidět i tady e, tohleto barevné odlišení, které na tom modelu nemáme, to si myslím, že je taky spíš, řekněme, nějaká volitelná věc. Opět, tohle je jenom jedna fotka, na které jsem něco takového našel. Ty jiné to třeba neměly, ale je to třeba. Taková inspirace možná pro vás, kteří si ty modely rádi upravujete, abyste nad tím popřemýšleli, jestli by vám to dávalo smysl. Ale o čem já chci mluvit primárně, tak je to barevné odlišení. Jo, protože když se podíváte na ten model, tak já už jsem to trošku naznačil v tom úvodu, kdy jsem říkal, že on je takový jako až moc čistý a nevypadá díky tomu až zase tolik realisticky a. Tady vlastně můžu na to jedině navázat, protože. Nejenom, že je, až je příliš čistý, ale zároveň se podívejte, že on je zase jako až moc oranžový. Jo? Protože když se podíváte tady na ten reálný vůz, tak se podívejte, že tady třeba ty stupačky už jsou jakoby v černé barvě. Ta palivová nádrž tady má dvě zbarvení: jo? kdy nahoře je oranžová, dole je černá, potom tady tahle ta plocha, nevím jak se tomu říká odborně, která je nad těma kolama, tak ta je taky černá, jo, a vlastně celkově ten podvozek kompletně, aspoň z těch fotek, které se mi podařilo najít, tak je černý a to se nám tady neděje, protože viděli jste dobře, že my to auto máme vlastně úplně kompletně oranžové, protože zase prostě na tom šetřili, že jo, chtěli to prostě splácat rychle, aby to měli z krku a Dopadlo to jako vždycky. Jo. A pak jsem našel ještě tady tuhle tu fotku. E, tam mi přišla taky docela zajímavá. E, takže tady e, opět, e, nebo tohle je teda video, jo. Ale zastavil jsem to tak, aby jste se na to mohli opět jako kouknout, zase trošku jako pro srovnání, e, kdy vidíte tady opět, že tady jsou ty e, světla oranžové, e, vidíte tady e, ten. E, ty zrcátka, že jsou jako zpracovány úplně jinak. A potom si všimněte i zase tady téhleté té spodní části toho vozu, kdy tentokrát ta palivová nádrž je kompletně černá. A opět jako tady tenhle ten podvozek, jo? dokonce i ten blatník je černý. Jo? A já si samozřejmě dokážu představit, že to můžou být jako různé varianty výroby, které vy si třeba možná můžete, nebo mohli jste si v té době třeba i navolit nějak, jo? nebo si to třeba někdo přemaloval. To už je jakoby tak hluboká historie, že to si myslím, že asi nikdo nedokáže říct úplně s jistotou, jak přesně to bylo, pokud vyloženě není jako nějaký skutečný expert na sovětské nákladňáky. Jo, Ale pokud já jako like se podívám na ten předobraz, tak mě to vlastně trošku kazí dojem z toho modelu, protože já přece chci jako sběratel, aby se to co možná nejvíce blížilo realitě a to se tady zase tolik neděje. Jo? A to mi přijde, že je fakt škoda a bohužel to ten model prostě sráží, sráží to tu jeho hodnotu a vidíme tedy, že to zpracování opravdu není z nejlepších a velmi mě to mrzí, ale já vlastně ve finále o tomto voze musím mluvit spíše v negativním duchu, což jsem původně neměl vůbec v plánu. E, nicméně po té, co jsem si e, právě dohledal e, tady tyhle ty realistické e, předobrazy, tak... E, mi nic jiného nezbývá. Jo, protože jsou to zkrátka odlišnosti, které e, nejsou zanedbatelné, a e, tady to auto nejenom, že je to reálný vůz, samozřejmě, ale vypadá to i tak nějak jako daleko víc e, realisticky, nebo tak nějak jako přirozeně. Jo, e, tak jak by jsme vlastně od nějakého nákladáku čekali. Zatímco, když se potom podíváte znovu ještě k tomu na ten model tak najednou to vypadá jako až trošku směšně. Jo? když se podíváte, kolik tady těch oranžových částí je a jak moc jako oni to s tím přehnali, to jak máme tady vlastně kompletně i ten podvozek oranžový, tak, tak najednou jako už si říkáte, že tady vám jako něco nehraje. Jo? Takže to, tolik jsem chtěl jenom k tomu tedy takhle na srovnání, no a pojďme si to nějak finálně schrnout. Takže ještě možná by vás zajímalo, když už jsem tady mluvil o tom podvozku toho ZILu, jak je na tom potom ještě ta liaska, jo? protože to jsem tady zatím neukázal a už to ani ukazovat nebudu, ale jenom vám k tomu povím tolik, že tady a si myslím, že nejde to říct jako úplně jednoznačně, protože já jsem našel na internetu fotky, které ukazovaly, jak tady vlastně variantu, kdy podobně jako u té zilky je vlastně celá tady tahle ta část jako v podstatě černá, jo, palivová nádrž prostě a v podstatě celý ten podvozek, kdy je spíše jakoby černě zbarvený a za mě si myslím, že to vypadá i líp a pokud bych si mohl vybrat, tak bych jako volil tu černou variantu, protože zase ten model by díky tomu byl jako zajímavější a nebyl by tolik řekněme jako vyloženě začištěný a tady naštěstí tomu pomáhá celá ta úžasná přední kabina, ale když si to odmyslíte, jo, tak zase prostě to auto by bylo oranžové až příliš, nebo je, a to je možná trošičku škoda. Zároveň jsem našel i Místa, kdy jsem si říkal, jako, nebo fotky, kdy jsem si říkal, že možná tady tahle ta celá jakoby nádrž by mohla být ještě o trošičku vyšší, protože tady si nejsem úplně tolik jistý, jako že to odpovídá, protože opět jako některé fotky naznačují trošičku jiný styl, jak k tomu oni přistoupili. Taky jsou tam různé detaily, kdy třeba tady vzadu bylo zase ještě nějaké výstražné, jako oranžové světlo a podobně, ale abych to dokončil, tak stejně tak jsem našel i varianty, kdy ta liáska skutečně byla oranžová i tady v té spodní části, takže nemůžeme úplně s jistotou říct, že je to špatně. Jo? Ale zkrátka je tam více do variant a, a pokud bych měl ty dva vozy srovnat vedle sebe, tak za mě pochopitelně naprosto bez jakéhokoliv překvapení samozřejmě vítěz jo? S té mám samozřejmě velkou radost. Jsem rád, že tady takový model máme a že ho i teď já mám ve sbírce, protože je to jeden z těch, na které jsem se těšil vůbec nejvíc, když jsem tuhle tu kolekci objednával. Ještě o trošku víc se teda těším na tu hasičskou verzi, jak jsem říkal, ale i tohle to je za mě super. Je to samozřejmě ikonické auto, každý ho zná tady v Česku. A a to zpracování tohoto vozu je lepší a v, v mém nějakém jako vnímání těchto modelů, tak to hodnotím tak, že je to vlastně kvalitnější tady to zpracování. Na druhou stranu zase jako našel jsem tam vícero nebo takhle. Myslím tedy zpracování v rámci toho, jak moc je to blízké originálu a e, jestli tam jsou nějaké odlišnosti od něj. Jo, co se týče zpracování ve smyslu toho, jak se podařilo ten model a, vlastně připravit pro toho sběratele, tak tady potom zase naopak by vedl ten zil, na kterém vlastně jsem těch minel nenašel úplně mnoho ve smyslu toho, že by tam třeba bylo to nějak špatně nalakované nebo že by tam byly nějaké chyby a podobně, zatímco zase u toho liazu se vracím zpátky tady k těm kolům, u kterých jako čím dál tím více kloním k tomu, že to asi ještě reklamuju a nechám si poslat nějakou hezčí verzi. Ale tady zase teda férově musí zvítězit ten zil jo, v, tom, v tom, jak moc detailům dávali nějaký důraz. A to je vlastně asi tak zhruba všechno, co bych k tomu řekl. No, já jsem primárně zvědavý na to, co s tou kolekcí bude dál. Tím, že jsme tady konečně, se to nějak jako hlo a rozjelo se to dopředu, tak věřím, že tak jako já, tak i další předplatitelé zase trošičku teďka možná nabíváme tu důvěru v určité zpátky, protože vidíme, že se to trošku hýbe. A jsem opravdu velmi, velmi zvědavý, jestli se dalších modelů my předplatitelé dočkáme zhruba za ten měsíc, jak by to tak jako přibližně mělo odpovídat, anebo jestli budeme zase čekat dlouho. A e, taky, samozřejmě, mě hodně zajímá, jaké ty modely ve finále dostaneme, protože to teď v tuhle tu chvíli nikdo neví. E, dozvíme se to prostě až, e, jakmile oni to nahodí v tom systému. Takže e, věřím, že to bylo dneska vyčerpávající. E, těch informací tady zaznělo hodně, e, tak snad pro vás byly zajímavé a snad jste se dozvěděli i něco nového a třeba vás tady jako trkli na tom různé detaily a drobnosti, kterých byste si třeba sami nevšimli, to je aspoň jako doufám můj záměr v těchto videích a věřím, že třeba to pro někoho může být takhle přínosné, takže já jsem každopádně rád, že máme tady nové kousky do sbírky a těším se, až si je tady zařadím jako do poliček, byť teda zase strašně bojuji, s místem, takže vůbec netuším kam budu dávat ty příští modely, ale to je problém budoucího Honzy. a pokud se vám video líbilo, tak určitě budu rád za nějaký like, který mě zase motivuje k tomu natáčet pro vás i dál. Stejně tak mi do komentářů můžete napsat, jak tady tohleto všechno vnímáte. Jo? Jednak jak moc se vám líbí tyhle ty modely, který model za vás vítězí v tomhletom duelu a z jakého důvodu a nebo třeba i který z těch dosavadních modelů, které vyšly, vám přijde nejlepší. To by mě taky zajímalo. Jo, který, který je podle vás jako úplně vůbec ten nejzajímavější, který jsme tady zatím viděli. To mi tam taky určitě napište. A taky budu moc rád i za váš názor a pohled na věc, co se týče všech těch failů, o kterých jsme se tady bavili v úvodu, protože jich nebylo málo a já jsem záměrně nešel úplně do nějakých extrémních detailů v těch fejlech, protože jsem nechtěl, aby to video, které už tak je šileně dlouhé, bylo ještě delší, ale uh, určitě budu rád i jako za nějaký váš pohled na věc. Doufám, že se tam rozproudí nějaká uh, diskuze na tohleto téma a jsem, jsem zvědavý, jak to uh, vnímáte vy, uh, další sběratele a zákazníci Diagostýny. A pokud se vám video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát odběr. Koukněte taky na další videa na mém kanále, protože, jak jsem zmiňoval na začátku, je jich tady strašně moc, na které můžete kouknout a věřím, že vás tam určitě něco zaujme. Takže určitě koukejte i dál a já se na vás budu těšit u dalšího videa.